Takže dneska si začneme na pasty nebo věci. Aha. Takže budeme na to potřebovat hlepivý piston, redstone, no repeater, redstone a našu desku a nějaký blok kromě písku a takový blbostí, co prostě spadne jako štěrk. No. Máme třeba stone a kde není. Začneme tak, že vykopáme 2 takhle díry. Dáme první, to zakryš, druhý, třetí, čtvrtý. Potom takhle dáme sem, tady uprostřed dáme redstone, tak, na deska a aby to blbicek nepoznal, tak to tady dáme jako modern. Takže to udělám trošku moderní a takže moderní. Tak. Tečka. Tohle tak uděláme 1, 2, 3. 3. Takhle. A protože tady žádnou blbečku nemáme, tak blbeček jsem já, ale jak ho nalákáme s diamantem. Tak je diamant. Tečka bude blbeček. Je diamant je! Blbec! Tak čau.